Takže čau lidi, já vás zdravím u mého druhého dílu z Let's Playe z netového hraní, teď u hry Shakes and Fidget. Dneska mám pro vás dobrou zprávu, že začneme od levelu 0 a taky od levelu 84. Je to díky kámošovi, ale k tomu se potom dostaneme, ale teď na světě 15 náš cech, Dark cech, byl v boji, takže na něj se jdeme teďka podívat. Začíná ručníček. Zatím si to tam dává. Já nevím, já budu dávat další. Tím dobrý. Jo, zatím si to dává. Ale teď už je na to krátký zabiják. Eduardo. Teď. Máte skillič. Ještě ne, samozřejmě. Teď máte skillič. A to si to dávám. Teď jdu na řadu já. Kdyby se nic... Jo, dal jsem si ho. Hezky. No, škoda. Darkvar. No. Teď už jsou tady větší levely. A zatím si to tady dáváme hezky. Jo! Dali jsme to. Docela dobrý získaný věhlas cechu 82. Ale teď tady na nás útočí PC borci.cz. Koukneme se na ně. No, 55, 56, no. Tak jak na tohle koukám, tak to asi nedáme. No, to asi určitě nedáme. To je škoda, no, ale ještě, že jsme zaútočili. Máme pozici novou 334. No ale teď začneme už pořádně let's play. Takže zatím se nic nezměnilo. Až na to, že jsem 28. No a teď půjdeme se vylepšit, nebo ještě daru do cechu určitě. Takže mám nějaký poplatky. Zlato 50. Tak a teď jdeme se vylepšit. Já teďka potřebuji dávat do poškození, protože to není moje silná stránka. Zkusíme 28. Ne, ty nemám rád. Ty se... tak to bylo jako docela... Průzkumníci jsou pro mě nejhorší, ty se všemu vyhnou. Ale teď půjdeme se podívat do podzemka, schválně jak to dopadne. 4 z 10, poschodí 4 z 10, ohavný gremlin. Zkusíme. No, furt mám ty damage takový úplně na prd, no ale ubrali jsme mu docela dost. Takže snad příště už ho dáme. Teď si tady nastavíme hospodu. 5000 expů. 42 zlatých, tak. A nyní jdeme na moji postavu, Kryše 24, na světě 14, z cechu Karlíci. Se děje v cechu. No, opět další nás opustil. Teď je to s cechem docela jako dost blbý. No, protože odešel Koudy a za ním šel hned Aleš Kaká. A no, jde to s náma z kopce, no. Že půjdeme do postavu, není to vůbec dobrý. Takže vyhodíme, nebo prodáme a půjdeme se vylepšit. Musíme dávat životy, tady dáme takhle kritik. Tady jdeme do arény 50. Jo, tak to jsme dali. Poprvé, co jsem snad vyhrál nějaký souboj v natáčení. A tady zkusíme zuřivýho vlka. No, tohle sice nedáme, ale už jsem, už jsem aspoň no tak to je výborný, my jsme ho dali, no tak ale jako, tak to je bomba, 108 000, to je snad, není to další level? Nevadí, ale jako mám z toho radost, kdo je tam teďka dál? Zlý bandita, no tak to bych šel za houbičku, ale to je marný. Že
to moc z toho teda nebude. No a každopádně teď si nastavíme hospodu. Já mám fakt takovou radost, konečně jsme ho dali. A ještě navíc při natáčení. 32, jo, tak to dáme. Takže teď jdu na to překvapení jedno. A to je, dostal jsem účet od kamaráda. 84, teď za něj hraju poprvé. A je to dost dobrý. Jako zase ke 100 o několik levelů blíž. Takže se na to těším. No a půjdeme, jo, já si šetřím tady na zbraň, na tutu. 320, 300, jo, je lepší, určitě. No a vlastně tak teďka zkusíme jít do podzemí. Tady ne. Co pirátu, zkusíme toho bažinýho draka? Jo. No, toho nedáme. Už by se mohlo opakovat na to. Ale kritik sice byl, ale nedali jsme ho. Tak teď půjdeme do arény. 82 zkusíme to. Jsem teď nějaký. Jo, tak toho musíme dát. Toho musíme dát. No a vlastně musím to nějak vypočítat. Co kdybych tady to prodal? 1300. Máme to 1330. 1330, 7, no, každopádně by to bylo ještě málo, kdybych to prodal. No, tak musíme jít ještě do hospody. No a by bylo tady 28. Jdeme takhle a já teďka půjdu na hru Divoké kmeny. Jak můžete kouknout, tak jsem mám plný skládko u železa, což je dobrý. A taky jsem splnil úkol. Už mám v hodnotě vojska 2000 a v kmeni se stala taková věc, že nás rozdělili na skupiny. Já jsem ve skupině 5, ještě je tady se mnou já, Xgerm X, Posed, Maxík, Old Shatterhand a Letek 2. No, pak si Forko přečtu, ale už mám 20 dřevorubce a tady to ještě doladím. No tak a já jsem chtěl si postavím tady 20, ale mám ještě dost toho, že furt mám málo místa ve skládku a já už bych si chtěl dát postavit, no teď tak dáme na tržišti 4, dáme 3000 za 3000, máme vlastně nabídky, nabízím 2000 železa za 2000 dřeva. Tak, nastavit 5 hodin a ještě taky nabídnu 1000, ještě 1000 železa za 1000 hlíny. Taky je nastavit. Že mám nastavený 2, snad si někdo něco toho veme. A já vyberu si tady ten úkol. Nenaskočil mi jiný, škoda. A teď se pustím do stupně výstavby 19. Tak, skoro nic nemám. Tak snad se no. Ještě dokonce můžu ale to je teďka zbytečný. Půjdu si udělat, no tak to nepůjdu si udělat, tak si udělám normálně obrany, co je? Jo, víc nemůžu. Si udělám 3 takhle, mám 870. Jdeme rekrutovat. To bude hotový. Dnes ještě, no, to je dobrý. No a dneska už je tam netové hraní jako přímo na to dělaný, tento let's play. Tak si půjdu založit tu novou postavu, jak jsem sliboval. Dám asi chlapa po hlaví. Je to na světě 17.
Budu se jmenovat opět Kryšo24 a dáme si toho ork, elf, skřítek. Dáme si démona. Dáme si démona. Průzkumníci. No, oči. No, třeba takovýhle. Obočí. A takovýhle, jakože, no. Takhle. Ne, máme si jiný. No, takovýhle. Nos, nějaký normální. Třeba takovejhle. Dáme takovejhle, necháme uši. Nějaký velký. No, třeba tahle. Brada. Jo, barva. Já jsem přeskočil. Barva vlasů, dáme si černý. Brada. Mně se líbila ta bez těch rohů. Takováhle. Extra. Máme mu... Ne, to má jízvu tady. A rohy. A třeba... Ono se to dá ještě během hry změnit, ale nejlepší je udělat... Doufám, že když udělám takovýhle a dám tu bradu, tak to bude i dobrý jako takhle. Zkusím dát jiný oči. A třeba takovýhle, tak. Dám uložit a jméno Kryso24 e-mail. Takhle. Heslo. Tak, podmínky. Já si to ještě radši jenom přepíšu. Tak. No, kolem nocí, jo. Radši tak. A jsme tady. Takže, co jsme na postavě? No, takže jsme průzkum úroveň 1. Podíváme se, jak jsme na tom v aréně. No, takže nás dá. A škoda, jsem taky je. To jsem na ní neutečel, takže co takhle? Určitě víc. Škození 12, možná si vemu. Možná si vemu se tu jednu houbičku. Takže tak. A škoda. Čaroobchod. Jo, jinak ty průzkumníci potřebují nejvíc obratnost a pak určitě výdrž a možná i to štěstí, no. Jinak u průzkumníků je nejlepší, jak se vyhybají. To pak skoro nikdo nemůže dát. No, půjdu do hospody. Podívám se. Tak to jsem si tam to neměl kupovat, nejdřív jsem se měl podívat. A bude to trvat minutu, takže si myslím, že to nemá cenu to přeskočit. Jinak tady ten díl je možná krapet delší, nevím kolik, tak je to teďka tak 15 minut. Každopádně nechci, aby to bylo nějak dlouhý. No, si počkáme, až doběhnou tady ty dva a pak se s vámi rozloučím. Docela rychle to běží. Jinak já určitě budu hrát ještě mimo natáčení, ať se rychle vyexpím. Počítám, že do dneška udělám tak, já nevím, 7., 8. level. A nějak tak, co dokážu stihnout. No, vlastně si ověřím ještě e-mail, ať mi nabídou houbičky. A pak zase někdy třeba za 2 dny budu natáčet. No, tak už to bude 5, 4, 3, 2, 1. Teď. Jo, a houbička mi padla, no to je výborný. Tak, zbrojírna, tak. Co tady bylo za... Brnění 7,
koukám, že tady to brnění 7 je daleko lepší. Dobrý. Já jsem si mohl vzít Alík. No to je jedno. Každopádně teď vlastně už budu dávat jenom hospodu, teď to bude krapet nyní. Brnění 7, kolik jsem tady měl? Brnění 7, takže teď jde o to, jestli to je víc na expu. Kolik 156, 277. Takže 277 za minutu a půl. No tak já to asi stopnu. A až to doběhne, tak se zase ozvu. A zatím. Takže jsem zpátky a nechal jsem proběhnout pár hospod. Jsem úroveň 3, jinak jsem tady dokončil tuto oblečení plus tady opasek. Teď si ještě koupím tady ve zbrojě. Čaro obchodě výdrž 2. Dáme si výdrž 2, ať jsme na tom krapetlí. A půjdeme do arény. Tak, úroveň 3, jo. Tak, ježišku, škoda, nevadí. Takže, po zemi ještě nemůžu, no tak si nastavím hospodu. Brnění 4, podle toho, který má teďka víc. Takže jdeme sem. No a tady jdeme taky do arény na světě 15, 28, zkusíme. Jinak teď jsem tady dokončil samý kritiky. Tak si mě dal. Já nevím, já prostě musím zapracovat tady na tom poškození. Jinak teď jsem udělal 29. úroveň, nad co prostě nejdřív budu mít, a co nejdřív budu mít 30, ať můžu jít do podzemí. Tak, boty. Ne, to by bylo sice pěkný. Ale nemůžu. Tak. Svět 14. Taky půjdu do arény, protože ještě jsem vylepším. Teď to dám pro změnu všechno zase do inteligence na poškození a jdu tam 56. Jo, dobrý, dali jsme to 101, hezky. Jsme lepší a lepší. Takže, co to bylo? Inteligence 48, inteligence 4, tak to má. Síla nám téměř k ničemu. Stejně to má nejvíc toho. Prodá se, jo, to bude za 200, no a teď se mi dokonce povedlo na Hunovi. Mi padnul klíč z 6. podzemí. Super je to, bomba. Mám z toho obrovskou radost. Fakt. No, a kde je tady zavořený strom? No, tak, to je hezký, úplná bomba. Jo, ještě do té zbrojírny pro tu novou zbraň. Proč? Tak, tak a schválně, jak se to změní, všechno. Dalo se na to. Jo, takhle. Jasný. Takže tuta je určitě lepší. Takže s tou se rozloučíme a ahoj. Tak, ovčara obchodě. Nic, a jdeme do arény. Ještě se vylepšíme teda. Dáme to teďka do... Takhle, přesně dáme. A jdeme na velký. Kde bojuju? Tady bojuju. Tak, hezky. Tak, nastavíme si další. První 5. No, v tom případě.
hezky tady to bude jeden level. No a teď už to vlastně zakončíme 90. To jsem nechtěl 90, 70, zkusíme to teda, ale jo, aha, tak jo, prosím, fuj, myslím se tak, že nás dá, no takže taky 101 hlasů. No a jdeme dát si hospodu a to už je pro dnešek úplně všechno. To už je pro dnešek úplně všechno, tak já se s váma rozloučím u příštích let's playů zase jednou z jaké hry se snad uvidíme. Tak čau.